Ani tropické teploty blížící se ke 40 stupňům nepřekazily osmiročník benefičního koncertu, který pro hospic svatého Štěpána zorganizoval nadační fond Kalich za podpory města Litoměřice a městských kulturních zařízení. Letos se lidé mohli na Domském náměstí vychutnat vystoupení Jaroslava Uhlíře s kapelou. S písničkama, které by doufám mohli diváci znát a možná i zpívat, to bylo výborný a uvidíme, jak se to, jestli se to povede. Já jsem z branže, tady vlastně patřím tady k tomuhle celému, protože dělám jednak v Motole, jednak v Centru sociálně zdravotních služeb jako dětská psycholožka, rodinná terapeutka, takže péči o děti nebo nemocný, který jsou dlouhodobě nemocní. Mám já v rámci České republiky na triku opravdu profesně celý život, protože se starám o nemocní cystickou fibrozou. Stále ještě. Písničky Jaroslava Uhlíře už zlidověly a tak není divu, že na Domském náměstí byla výborná atmosféra. Publikum nadšeně zpívalo a mnozí dokonce tančili. Návštěvníky koncertu pozdravil také biskup Jan Baxant a probošt Jiří Hladík a nechyběl ani starosta Litoměřic Ladislav Lupáč, který na pódiu ocenil práci všech zaměstnanců a dobrovolníků hospice. V závěru koncertu byl předán symbolický šek. Výtěžek ze vstupného tentokrát činil 51 180 korun. Chceme je využít na nákup nějaké techniky, jednak na zaznamenávání vzpomínek pacientů a jednak na pro ně na poslech mluveného slova ve formátu MP3, protože tyto přehrávače nám zatím v hospici chyběly, a také na vzdělávání personálu v určitých takových postupech, jak s pacienty hovořit, a aby jim bylo prostě ještě líp po duši. Obrovský dík nadačnímu fondu Kalich, že tuto sérii benefičních koncertů pro nás vlastně před těmi 8 lety zahájil a stále v ní pokračuje. A obrovské poděkování divákům, že přišli přes tu velkou výheň. No a určitě panu Uhlířovi, protože máme informace, že velmi slevil z honoráře, když se dozvěděl, že se jedná o benefiční koncert pro hospic. Takže i jemu obrovský dík. Do konce letošního roku čeká hospic svatého Štěpána benefičních akcí ještě několik. Podrobnosti o nich včas najdete na webu www.hospiclitoměřice.cz.